Ahoj, jsem Vítěz Veselý, hážu oštěpem a hážu tady na Dukle, což je sportovní centrum pro reprezentanty České republiky a tento rok jedu na olympiádu. Jmenuji se Petr Friedrich, profesionální oštěpař, závodím za Duklu Praha, trenérem Jan Železný a osobní rekord 88.23. Jmenuji se Kuba Hadlej. Asi si vážím nejvíc výkonu z posledního závodu z Diamantové ligy, který jsem vyhrál, a to bylo v Londýně. Trilák používám od roku 2009 a od té doby vlastně jsem šel výkonnostně jenom nahoru. Nejvýznamnější produkt je asi WX, protože je nejkomplexnější, který se snažím opravdu celý rok každý jeden dvakrát. Nejoblíbenější produkt od Nutrilite je vlastně za úplný základ a to je WX, který beru každý den. A pak jsou pro mě důležité doplňky na klouby a nebo třeba omega 3 mastné kyseliny. Ty vlastně to je jako základ, který se snažím brát po celý rok. Nutrilite jsem začal používat v roce 2011, myslím, takže někdy v době, kdy jsem přišel do skupiny Jana Železného, a musím říct, že od té doby, co Nutrilite beru, tak jsem nebyl téměř nemocnej.